Dámy a pánové, pondělní Mixer Show na Očku začíná nabírat na obrátkách, protože my tady máme připravenou další soutěž a tentokrát je to vysloveně pánské téma, je to totiž dekorativní kosmetika 183 Days by Trendy Dub od DM. To jsi cvičil celý dopoledne podle mě tady tohle, Ondro. No, 5 minut mi stačilo. Ty jsi byl vždycky šikovný. Já jsem to viděl vždycky na tobě. No, mě by zajímalo, jestli, Ondro, poznáš jako něco z těch věcí, jako k čemu co je, protože já asi úplně nevím. Jednoduše, kamaráde, stíny, kočičky, nevím na co. Tohle vypadá jak nějaký takový ty linky, ne? Oční linky, přesně tak, řasenka. To ovládáme perfektně. Ne, přátelé, samozřejmě podrobnější informace najdete na webu DM, ale co je zásadní, my tady máme soutěž. Vy už jste zvyklí, že vyhlašujeme challenge s touto dekorativní kosmetikou a teďka nám začíná nová challenge. Bude trvat 2 týdny a vlastně to souvisí s facebookovým tématem. Ano, a to znamená, jak se nejlépe nalíčit na party. A to už je jedno, jestli páteční, nebo sobotní, nebo čtvrteční pro ty zlobivý z vás. Jde o to vyfotit se, jak se líčíte, nebo případně jako když se líčíte a vlastně co s tím děláte. Takovýhle fotky krásný vás k tomu mohou inspirovat a následně tuhle tu fotku nahrajete na svůj Instagram s hashtagem Trendy s DM a Očko Party Makeup. Tyhle dva hashtagy tam označíte, postnete fotku. A za 2 týdny budeme vybírat 4 vlastně nejoriginálnější příspěvky, které získají balíček takovéto krásné dekorativní kosmetiky 183 Days by Trendy Dub od DM. A budeme doufat, že to dostane někdo, kdo bude vědět, k čemu jaká součást této kosmetiky slouží. No, my se na to podíváme za chvilku, vlastně, jak se tohle dá použít. I my chlapi se o to pokusíme. Myslím si, no to bude úspěšný. Kámo, to bude mít sledovanost, to budeš vidět, prosím tě. Dáme si písničku, pojďme na SMSku, dáme si nějakou písničku a pak se pustíme tady do těch malovátek. Tak jo, písnička, ahoj tě šeci, ahoj tě šeci, zahrajte mi prosím pesničku Baby od Clean Bandit, Mariny a Luisa Fonsiho, děkujem, Branislav. Pouštěj to. Stále sledujete pondělní Mixer Show s Ondrou a Fildou. A my už tady před sebou máme, vlastně stále před sebou máme hromadu dekorativní kosmetiky od DM 183 Days by Trended Up. Perfektně jsi to řekl, kamaráde. Jsou to hračky pro holky, to si pojďme říct, ale i my kluci bychom se měli naučit, jak se s nimi pracuje, protože vem si takovou situaci, kdy jdete na vánoční večírek s přítelkyní. No. Máš holku? Mám, no. Máš holku, dobře, jdete s přítelkyní na vánoční večírek, nestíháte a ty potřebuješ pomoct, aby se rychle nalíčila a ona říká, miláčku, prosím tě, podej mi lesk Narty Juicy. Najdi to a podej mi to, ne, jako. Miláčku, honem, potřebuji lesk. Jak moc spěcháme? Hodně. Oh, ještě jsem nebyla ve vaně. Vlastně to už jsem byla, jinak bych se nelíčila. Lesk Narty, to je Metal Maker, pane bože, ty si nemehlo. Lesk Narty bude tohle, ne asi? Počkej. Kdo ví? To je nějaký objem, tam je napsaný volum. Dobře, tak zkusíme tušku all over Narty a oči. Tušku na oči. Tohle bude určitě ono. Jo, děkuji ti, výborně. Oční stíny eye foils. To bude toto? Jsou to oční stíny? A tak nevím, co jinýho bys s tím dělal. Dobře, a nebo rtěnku. Glitz stick. Výborně. Otestuj, jestli ta rtěnka dobře funguje. Dej si ji na svirty. Honem, miláčku. Takhle si může... To není rtěnka. Takhle, necháme to holkám zkrátka. Úplně se v tom nevyznáme, se přiznáme. Podrobnější informace o této sérii najdete na www.dm.cz nebo i na našem webu www.očko.tv. Je nám jasný, že vy holky byste to chtěli hrozně vyhrát. Připomínáme ještě jednou soutěž. Soutěž probíhá takovým způsobem. Během svého líčení pořídíte fotku, jak se líčíte. Tu fotku následně nahrajete na Instagram a označíte 2 hashtagy. První z nich je... Očko Makeup Party. Ano. Očko Party Makeup. Ano, je to tak. Očko Party Makeup a druhý je Trendy z DM. Ano. Ale co jsem pochytil, koukej na to. Jo, promiň, ještě to doplníme. 2 týdny běží ta soutěž, za 2 týdny vyhlásíme 4 výherkyně anebo výherce, kteří dostanou balíček takovéto kosmetiky 183 Days by Trendy Dub od DM. A co jsem chtěl říct, tohle je super, to tě opálí. To ti udělá bronzovou to ruku. Jako zhořím? Ne, nezhoří, ne jako, že tak opálí, ale místo sluníčka, víš, opálení. A za chvilku budeš krásně opálený, to budeš vidět, člověče. No, okay. No tak já myslím, že se asi vrátíme Air zpátky. Air bronze se to jmenuje. No,
já bych radši dal nějakou muziku tady to. Hej, ale fakt se to nějak spíti, dívej. Spíš, kámo. Dej si taky, no. Jsme bronzový brášku. No. A voní to. Dobrý. Další song budou Imagine Dragons a Natural od Mirka. Posíláme Imagine Dragons.